Dneska je to jenom o dalších vosách a Michonových přehaních. On má rád strašně vosy, strašně vosy. Tak jo, jdeme na to. Musíme zjistit, co Michon má rád a co nemá rád. Michon je nějaký spocený, že jo, Michone? Vlastně, tady už běhám asi hodinu. No, Michone, a co včelej? Ty nemám rád, prostě to ne. Tak hele, Michone, já ti pomůžu, abys tebe byl kulturista, jo, v 11. Ty vole, tak už dělaj. Musíte, Michone, teď já musím mluvit na své diváky. Svetnu prst a ujdeš. No dobře, no, tak si zvedej, co chceš, třeba tady zkusíme čínku, jestli to je bude správný, a pak se podíváme na tebe. Tak, Michone nechce být vlastně černobílej kulturista, co, Michone? Nechceš? No, mám rád vovši, mám rád včely a přitom na ně zvedám prst a maminku mám taky rád, no, jej, to budou dětičky, no, maminka mě ke mně chodí v noci přečítat mi pohádky, ale pšt, nesmím říkat o tom druhým. No tak, Michone, tohle se nesluší prostě. Tak holky nemáš rád teda, maminku jo. Maminku jo, ale holky, co mají velký vrsa, to ne, to nejde. No jo, ale co dalšího, krtky máš rád? No, krtci, já ještě ani jednoho neviděl, teda kromě mýho bratra v noci. No tak, Michone, to už přeháníš, ne? Takže, Michone, já se s tebou asi rozloučím, co ještě dalšího? No ten chlapík, no to je asi můj bratr. Takhle vypadal před 5 rokama, ale teď má strašně kruhy pod očima a já nechápu proč. Asi to bude tím perníčkem, co kupuje každý den po ránu. No, Michone, jako myslíš klasický perník, co se peče? No jo, ale... Nebo ne? Tak to já už ti teď nechápu, takže musíme v Michone ještě dořešit, aby ses nenatlouk držku. Jo. A držka se neříká, já mám rád vosy a přitom hraju Minecraft. No tak, Michone, hele. Takže, Michone, já se s tebou teďka rozloučím. No to ne, já už jsem tady tak spocenej. Nemůžeš tady ještě chvilku se mnou jako pobejt, než naběhnu těch 500 vos. No jo, no hele, já si to zkusím rozmyslet. Ne, tak čau. Jdeme na další. Tady má Michon svoji speciální zahrádku. Musíme vyřešit, aby kytka vyrostla a přitom myslím, že neumřela. Takže zkusíme nejdřív. Co by použil jeho bratr, ne matka. Matku má každý rád přece. Oni ho hejtujou. Dobře. No. A ještě jednou. A teď fuj, jsem se lekl normálně. No a v této Machintros, nebo Vosintros, to je osy na vzadku, musíte naklikat přesně 100. A to se mi asi nepovede, takže se nejspíš rozloučíme. 1, 2, hodně. Michone, já tě k tomu pustím, jo? Tobě to půjde líp. A nebo k tomu mám pustit tvýho bratra? Pust mýho bratra. No tak čau lidi, oni nás tady všichni hejtou. Já to tady normálně rozkopu, jo. To není možný, tohle je proti nám, všichni jsou proti nám. Proč to tak je, ale nechápu prostě to, jo. Tak, hele Michone, zkus to. No to víš, že jo, koukej, 1, 2, vosa jde, 3, 4, 5. No, já nevím, lidičky, ale co ještě matka, co by udělala matka? Zmáčkla by je obě? To nejde. No, tak to nevadí, no, tak, že ještě pozvem bratra na kohoutek. 1, 2, mami jde, kde jsi hezky pro tebe, yeah. Takže abyste to pochopili, na tomhle Michintros livestreamu, jo, vlastně
Pokaždý se to trošku obměňuje. Tak. Honzík 326, maso naloží si v pěst. 6, 7, 14, 18. Babi, mě už to jde. No vidíš, synku, vidíš. Bude asi večer odměna, pokud se dostaneš na stovku. No jo. Mami, koukej, 22, 22, 25, 28, 30, já už jsem tak upocenej, normálně předtím jsem běžel na tom rotopedu, nebo co to bylo, a vosa ani jedna, ale bratr byl luxusní, no. Tak jo, já už to asi ukončím, protože mě už nic nenapadá třeba v příštím videu, a jestli se vám to líbilo, tak pozvěte Mišona. Jedna, dvě. Co se vám to líbilo, ještě jednou, budu se opakovat. Miša, on má rád vosy a má rád kytky jenom, ale prostě to tak je. Tohle je fakt troll. Jo? Můžete si tu hru stáhnout na Google Play. Takže čau lidi a zase příště něco možná s vosama, ale teď už snad ne. To by bylo trapný. Vosy podají, pokoj nedají, však akorát všichni to zbývají. A jo, live stream. Mišon. Mišona má každý rád. Mišon. A jo, si jo, to nejde. Nad Mišone, malinký, na nás tady nehoukej. Live stream tvůj byl docela fajn, ale teda vlastně fuj. Mišona má každý rád, hlavně vosy si chtěj zabodat. Vosy podají, pokoj nedají, však akorát.